Ahoj, dobrý den, je tady další týden živě s Davidem. A s Kubou. Pokud jste si všimli, David se právě zamyslel jako Steve Jobs. No tak měli jsme to pětileté výročí, smutné pětileté výročí. Ano. Tak jsem si zkusil takovou tu typickou pózu. Ano, já jsem si vzal černou mikinu zase, poněvadž je to smutné. Každopádně my budeme mít brzy také nějaké výročí. Ano, už se to blíží, už se to blíží 20 let živě. No tak to jsem ale vůbec nemyslel, my budeme mít i kulaté výročí týdne živě. No to taky, ano. 400 nebo to kolik? Je, myslím, nejdéle jaksi natáčený pořad v Evropě. Na internetu teda. No na internetu, nebo na globálně, všude, protože představte si, že každý týden jenom s několika málo proulukami neustále točíte nějaký pořad. To, všechny by to už dávno přestalo bavit. Nás taky. Ale nás to samozřejmě, to byl for, nás to samozřejmě jo, nás baví. To baví. Jo, jasně. Jo. A o čem to dneska bude teda? No já myslím, že to bude o něčem skvělém a zajímavém, co přinesl minulý týden. A to byl třeba Google a možná ještě něco k tomu. No, uvidíme. Tak pojďme k tomu Googleu, protože ten měl, že jo, zase velkou konferenci tiskovou takovou, nebo jakousi, no prostě tam nahnal pár lidí do takového hangáru a představil jim zajímavé věci. Ano, my jsme to načali už včera s Filipem, čili tentokrát budeme muset být trošku jiní asi. No budeme jiní, protože Filip se určitě zabýval především tím telefonem, novým Pixelem. Filip je z Mobilmánie, kdybyste to náhodou nevěděli, že na Mobilmánii.cz vychází týden mobilně den před námi, tak když tak si můžete poslechnout Filipa tam. Ano. Ale my se nebudeme zabývat těmi mobilními věcmi, které tam teda padaly, ale spíš tak nějak tím, co to všechno provázelo. A to je v podstatě umělá inteligence, Google Assistant a v podstatě úplná nová platforma, na které mají vznikat jako nové funkce, aplikace a vůbec to celé fungovat. Ano, mně přijde jako vždycky, když se hledá nějaká ta velká věc, která definuje to desetiletí, tak mně přijde, že teď jsme v takovém období, že to je ta umělá inteligence a strojový učení. Protože sami si jako vzpomeňte nebo převerete v hlavě, kolikrát jste slyšeli slovičko machine learning 5 let nazpět. To bylo občas v nějaké studii. Teď mám pocit, že není týdne, abychom neslyšeli umělá inteligence, machine learning. Firmy se tady dohadují a utvářejí uskupení. Teď momentálně nedávno vzniklo velké uskupení Microsoft, Google, Amazon. A chtějí to propagovat, nějak standardizovat. A fakt se zdá, že kdo dneska nedělá machine learning, tak je úplně out. Ano, a je to zajímavé, že v tomhletom oboru se právě tak nějak spojují i ty největší konkurenti, ano, kteří teda v biznise proti sobě jdou ve velkém, ale právě tady vidí, že prostě když spojí všichni dohromady své tak nějak know-how, tak ano, by z toho mohlo být ještě něco daleko většího. Ano, ano. Bohužel, trošku se děsím toho, aby z toho nevznikl buzzword, který už tady z toho vznikl, aby to zase nebyla nafouknutá bublina, jo? Jakože, protože toho, tím spojováním toho a tím mluvením tady vznikají taky určité sny, ano, a vize těch ale uživatelů, já si nemyslím, že tohle to bude naplněné. No, tohle to nebude nafouknutá bublina už třeba si myslím z toho důvodu, že tohle to není takovej, řekněme, takový produkt namířený přímo jako na ty spotřebitele ve smyslu, hele, máme tady virtuální realitu, jo, máme tady 3D televizi, jo, a podobně. To je taková jako technologie, jednou se to vyhlásí, ukáže a v podstatě tu nafouknutou bublinu pak udělá ten globální trh, respektive média, ano, i média, ale ti lidi, kteří prostě se proto jako natchnou, ti koncoví. Ano. Když to tady je to takový neuchopitelný a jde to pomalu. Tady nemáš klasickou hype křivku. Tady to fakt jde postupně a teďka to teda nabírá dost na intenzitě. Ale jde to především od těch technologických firm, které se tím zabývají a v podstatě musí pomalu učit i ty spotřebitele a tak, o čem to je, co od toho můžou čekat. Jo? To ostatně, nedá se to jednoduše vysvětlit. To je ostatně jedním z těch cílů toho uskupení, které teď vzniklo, vysvětlit té globální vesnici, co to ta umělá inteligence je, co to není a k čemu je to vlastně dobré. No, jako dobré to bude rozhodně k mnoha věcem. A právě některé z nich už jsme viděli konkrétně na té tiskovce Google, kde jste si mohli všimnout, že se třeba prezentoval tedy nový telefon Google Pixel, ukazoval všechny jeho funkce a nesáhl na display, jo, protože s tím telefonem si prostě povídal. Ano. To mě docela fascinovalo, že opravdu
ten displej asi vážně časem ztratí tak nějak aj smysl, protože budeš mít opravdu Google asistenta kdekoliv. Ano, mně se... Jenom budeš mluvit. Stejně tak potom, že jo, ten Google Home zařízení na doma, ten už displej nemá. Ten se mně líbil, zase pomineme fakt, že samo zařízení není nové, Amazon má úplně to identické, ale to jsme tady řešili na jaře, na I.O. Ale o to nejde, jde o to, komu to bude fungovat a mně se strašně líbí právě ten konverzační režim, který vypadá na první pohled strašně jako jednoduše a člověk si řekne, no tak co, tak je to prostě asistent. Ale když si uvědomíte, že ta umělá inteligence, já to slovo nemám rád, protože to je takové divné, prostě ten software, jak si nerozpozná jednu frázi, na kterou prostě dá nějakou odpověď, ale povídá si s vámi, upřesňuje víceméně tu diskuzi, ten dotaz a zpřesňuje ho a to je jako, to tady ještě nebylo. No to tady právě nebylo, no protože když už si něco takového měl, respektive i ty dosavadní asistenty v mobilech taky se pomalu učí, jo, ale v základu bylo to, že jsi prostě měl nějaké naučené jako kdyby fráze, něco, co uměl zodpovědět ten telefon. No. Teďka to je tak, že prostě když neví nebo prostě nedokáže odpovědět, ale pochopí jakoby kontext, tak se zeptá na upřesňující informaci nebo pokračuje v té konverzaci. Čímž pádem se může i učit vlastně profil té komunikace s tebou a oni hlavně taky říkají, že on bude moci komunikovat vlastně s každým členem rodiny. Hmm. To znamená, že každého z těch členů rodiny musí poznat pomocí charakteru té mluvy a může si ho optimalizovat. Může poznat pohlase, ale... No jasně, pohlase, ale tak... A pak ví, že prostě Bobík komunikuje s ním takhle a Fifinka takhle a může s každýma jaksi volit úplně jiný způsob komunikace. Je to opravdu, už se to opravdu blíží, jak si té představy, jak já si představuji nějakou umělou bytost. Ano. No, míří to k tomu, zatím to bylo takové sci-fi a teďka to se tak jako přetváří. Ono to nebude zase ze dne na den, teďka jsme zase o krok dál, viděli jsme nové funkce, které opravdu jako zase, jo, ta konverzace s tou aplikací přeci jenom jako jde dál, ale přeci jenom, že když řekneš zase nějakou blbost nebo úplně se zeptáš na něco jiného, tak nebude vědět, jo, to je jasný. Ale to se tak nějak posouvá a Google teda na tom pracuje ve velkém, ukázal nebo připomněl i to, čím se chlubil teďka nedávno na blogu, že třeba umí tu syntézu hlasu udělat už naprosto prostě dokonale, jako to jo, naučil robota mluvit, takže to opravdu má i takové ty typické lidské věci jako nádechy a všechno. Že? No prostě už to není skládání nějakých nahrávek, jak je to u všech asistentů a GPS navigací v automobile, ale je to opravdu syntéza, je to prostě mluvení jako u člověka. Stejně tak má pokročilé rozeznávání obrázku, to se bude hodit tady při rozšířené realitě a podobně, protože ty v podstatě si představ jako Google asistenta za 10 let, že bude zase třeba na scéně něco jako Google Glass, který asi přišli příliš brzo, protože se teďka jako neujali ještě, ale když vlastně uvidíš něco, tak řekneš akorát, kdy má otevřeno tenhle obchod nebo něco a on si to už jako vyřízne z toho reálného světa, co to je, rozezná to. Nebo se ptáš, co to je za auto a on ti řekne přesně, co to je za auto. Nicméně je to všechno hezké, skvělé, úžasné. Ty videa, co jsme viděli, ta prezentační, jsou úžasná nejen v tom, jak vypadají, ale hlavně, že jsou vlastně natáčena s tím reálným produktem. Jo. Že to není prostě hezký sci-fi produkt, ale takhle to prostě opravdu bylo a takhle to teď funguje. Problém je ten, že to takhle funguje vlastně jenom v Americe a v angličtině. Ano. A mám pocit, že se dostáváme zase po nějakých 15 letech do situace, kdy ten svět technologií bude docela výrazně rozdělený na, na tu Ameriku a Čínu a ty velké jazykové klaudy a pak na ty malé drobky, včetně češtiny, která je prostě asi tak důležitá jako stát Ohio ve Spojených státech. Jo. Takže není se čemu divit, jako že nejsme až taková priorita. Bojím se, že teď se dostáváme do období, kdy... Stát Ohio ve Spojených státech bude mít Google asistenta. Ano, ano, ale tak dobře, tak z hlediska významu Ohio jakožto jednoho z těch 50 států, jo, jakože prostě, aha, Česká republika, fajn, co to je, jo, to je ta země, která má tolik, která má méně obyvatel než New Yorkská aglomerace, že ano, tak... A obojím se, že teď se opravdu dostáváme zase do té situace, kde prostě tady budeme jako koukat s otevřenou pusou, co oni všichni mají. Poněvadž ono to jde vidět i na těch produktech. Microsoft představí Windows a hlavním trhákem je Cortana. OK. Naprosto se nás to netýká. Google představí Pixel telefony, hlavní trhák Assistant. OK, co zbyde pro nás, pro ty malý trhy? Tak je tam prostě nový Android, no, jmenuje se 7, říká se mu Nougat, ale co je pak novýho, když všechny novinky posledních let mě přijde se soustředit tady na ty asistenty? Ano, jako
Všechno míří tady k tomuhle, ale já si myslím, že ano, teďka to bude pár let takhle, jenomže ta umělá inteligence není pokročila jenom v tomto, ale třeba dělá veliké pokroky také, co se týče překladu. A mám takovýho tucha, že se tak na nějaké takové ty, řekněme, ruční nebo prostě lidské překlady už zanevře, protože nastoupí prostě umělá inteligence, která prostě bude rozumět našemu jazyku, kontextu a všemu, a tím pádem ty systémy se pak akorát jako překlopí do dalších jazyků. Nějaký tady základ jako bude možná nějaký budítka, ale v podstatě už teď jako Google Now máme, že jo, teď jako nějak to v základu funguje, jo, takže češtině Google rozumí třeba, že jo, takže nasadit na to, to aby rozuměl. Dokáže přeložit čestný hlas na text, ale nezná ten význam. Já vím, no, to je ale obrovský rozdíl. Jako, ano, ale dokáže rozeznat češtinu správně, ano, jsi mě opravil, dokáže rozeznat češtinu a dokáže v podstatě přeložit slovo od slova zatím, no ale to, aby pochopil jako nějaký význam. Kontext. A to je právě ten, to je ten drobný, myslím, detail, je který, drobný detail, který ale obrovský, to strojové učení a umělá inteligence jako zvládne tady do 5 let, si myslím, už naprosto v pohodě. Jo. Jako teďka víme, že ten pokročilej překladač, co Google teďka taky představil z čínštiny do angličtiny, funguje naprosto jako úžasně. To je úžasně, problém je ten, že tam je hodně dat, jako, že to jsou prostě jazyky, kde máme 400 nebo 500, půl miliardy mluvčích a přes miliardu mluvčích, tak tam si myslím, že je dostatek těch učících dat. U té češtiny, která je tak zanedbatelná, nevím, no, myslím, že to bude ještě trvat chvíli. Ale, ano, ale doufám v to, že jednoho dne prostě to strojové učení splní tu svoji vlastní definici, že se je to prostě stroj, který se naučí. Sám zdokonale mění si, jako, že a naučí se češtinu. On se třeba takhle naučí němčinu a on se naučí, jak se ten jazyk učit v podstatě. Ano, ano. Němčinu, španělštinu a podobně, a potom se učit nové jazyky už je potom daleko snažší, protože víš, jak se učit nové jazyky. Ano, má ty zkušenosti z těch předchozích učení. Já doufám, že to takhle bude vypadat. No, když jsem to zmínil na sociálních sítích a odpověděl mě tam zrovna jeden člověk, který dlouhé roky pracoval v Google, tak byl trošku skeptický, no, v tomto směru, jakože to bude trvat. Ano, dočkáme se toho na 100%, ale jestli to bude za 5 let, protože ono, když si vezmeš 5 let, vypadá docela dlouhá doba, když se podíváme 5 let zpět, to byl rok 2011. To zemřel Steve Jobs. Což zemřel Steve Jobs a ta doba 2011 a 2016, co se skutečně změnilo od té doby? No, jako docela dost, jako. Tak jako jo, ale dobře, sdílet ten optimismus, já si myslím, že to bude ještě chvíli trvat, poněvadž změnili jsme tady Google Now, jak strašně dlouho trvalo, než aspoň ty základní povely nám nabídli i v češtině, protože Google převádět ten český hlas na text umí už leta letoucí. Ale na ty příkazy jsme strašně dlouho čekali. No jo, no jo. Já si teda myslím, že ale ve finále bude větší problém ještě než jako samotný překlad, tak třeba navázaný služby na to, jako jo. Že tam bude váznout ta vazba na český data. Ano. A nejenom, nemyslím si, že jenom na český, ale obecně na evropský data, protože tady nemá úplně Google teď dobrou pozici a právě ti jeho potenciální partneři, poskytovatelé dat, místo aby se snažili s ním nějak spolupracovat na lepší budoucnosti pro obě strany, tak tady tahají Google prostě před Evropskou komisi, že jim ty data krade. No, tak mě to přijde jaký kontraproduktivní. Takže zatímco v té Americe kompaktní, jednolitý to funguje, tak Evropa, mám pocit, že Evropa naopak Google přestává mít ráda, jako, no. A být Googlem, říkám si, no tak nemám se na tu Evropu vykašlat, jako. A jo, ale to zase máš tady takové ty otázky, jestli se vlastně, víš co, jako máš vůbec svěřit teda těm robotům toho Google, jako, a teď tady bude nadvláda nějakého takovéhohle asistenta, nebo jako respektive tady těchto umělých inteligencí. A lidi teda si na to zvyknou, že je to pohodlnější a teďka z toho nebude cesta ven, protože nikdo jiný už nic takového podobného nevyvine. Jako to je pravda, ale on je prostě problém, když v Americe Google krásně a Amazon na další spolupracují s těmi poskytovateli, funguje to, tak v Evropě v roce 2016 máme aktuálně návrh Evropské komise, kvitovaný španělském a německém, čili německém 80 milionů největší ekonomikou EU, kvitovaný návrh, aby Google naopak platil evropským službám. Jo. Takže nevím. No, to se teprve ještě ukáže. No. Ale jinak to byla taková pěkná přehlídka toho, co Google chystá. Mě tam zaujalo ještě to, co se týče hardwareu, že se Google pustil tady do
pokrývání domácností Wi-Fi, že představil svůj nový routřík. Ne, že by on už předtím nějaký routříky on neměl, tam ale spolupracoval, no, samozřejmě, ale teďka má svoje Google Wi-Fi. Je to hezký, ale tady budu trošku skeptik. Mně se to samozřejmě líbí, ale dvě výtky. První výtka, už ten první routřík, který mohl Google masově vypustit na globální trh, protože tam nebylo žádné regionální omezení, tam žádná asistentka nebyla, ani v tomhle, je to prostě Wi-Fi router, který bude fungovat jak v Česku, v Polsku, tak v Americe, tak ten jeho první router byl naprosto nedostupný, ten byl ve Spojených státech, jenom přes store, že ano. Tady u toho se obávám, že to dopadne stejně a hlavně v roce 2016 to jeho řešení není v ničem unikátní. Tyhle systémy, toho máš plně Kickstarter, těch chytrých, inteligentních Wi-Fi routříků, kteří pokryjí domácnost, budeš simultánně přicházet mezi více krabičkami, no, signál se bude přepínat, budeš tam spravovat uživatele, jejich připojení k internetu tak, abys nemusel být geek, nerd a nastavit router. Tohle dneska umí stále více poskytovatelů, čili v čem je ten Google lepší. To jsem tam úplně neviděl. Jo? Tam je jenom rozdíl v tom, že to je Google. No já mám právě pocit, že to dělá, protože je Google. Že prostě to zaštiťuje jako svojí značkou, jakože Google, to znamená internet a internet můžeš mít jako kdyby všude. Hmm. Máš tady oficiální teda store od Google, kde si můžeš pořídit telefon, nějaký ten notebook a k tomu ten internet teďka i, jo. A to, že je to naprosto triviálně ovladatelná krabička, kterou prostě si koupíš, když máš velký byt, jak to doporučujou, jo, podle metrů čtverečních, tak si koupíš tři, když malej, tak jenom jednu a víc nemusíš vůbec rozumět routerům, Wi-Fi a ničemu, protože to ovládáš přes tu mobilní aplikaci. Já vím, že to bývá na Kickstarteru, ale na Kickstarteru si toho nevšimnou ti obyčejní lidi, nebo takhle na to může Google udělat velkou kampaň a prodá toho miliony. No, no asi spíš myslím, že miliony toho miliony ne, že dobře, miliony toho prodají tady tisíce, TP-Link, Zyxel, ti tradiční výrobci, stačí, ale aby to předvedli. No to jo, ale TP-Link, Zyxel a podobně, tak to se je tradiční obyčejný router, když bude no, lacinej hlavně. Jako lacinej, no jasně, no ale tady tohle, jako routeru se každý jako kdyby bojí, jako v tom smyslu, jako co od něho chtít víc, jako nějaký management uživatelů a podobně, to musíš zase, že ho přes nějakou tu administraci a podobně, to já si myslím, že tohle to řešení, jo, to ale stupidní, jako že fakt jenom přes tu aplikaci to vydělá všechno. Ale tak ti výrobci tradiční to umí vyrobit, poněvadž to už ten předchozí routřík no, Google, který uměli to samé, jenom neuměl tu myšovou síť, že si jich koupíte několik a poskarate je. Ten router pro Google dělal TP-Link. Ale já vím, že to dělá, že to umí vyrobit. No ale tak já nevím, to prostě to tak jako nefunguje. Tady Google jako má sílu na to naučit lidi nakupovat drahé, rychlé routery, protože ono to není zase úplně nejlevnější. Já si myslím, že tu sílu nemá, poněvadž jestli Google opravdu něco nejde, a to v podstatě od začátku, tak je to ten malobchod retail, prostě Google, kde si tady v Brně nebo v nejbližší evropské zemi mohu koupit. Ty jsi Evropa. Německo. No to jo, ale tak dívej se, jak se v Americe prodávají Chromebooky. Jako jo. To je taky naprosto. No tak Chromebookům se daří v Americe hlavně kvůli tomu, že to rozdává, myslím, gratis pro školy nebo za nějaký pakatel. Že ano. Tak jako prodává to tam za pakatel, ale má na to tam store a do druhého dne ti to dojde. Je to normální oficiální obchod Google, který prostě my tady nemáme. No tak jako mít nebudeme ani. No tak jo, jako No. Ale tak jinak tam byl ještě ten 4K Chromecast, což ten si jako myslím, pekný, že je dostupný, no, protože byl dostupný přes normální shopy, dobře je dražší. Ten se dostane i k nám teda bez nějak a potom tedy ještě virtuální realita, což jako udělali teda látkovej, plastovej. Ale mně se zase líbí, že mně se líbí ta místo papíru, dobrý pokrok. Právě ta hezká návaznost, že to předtím bylo z papíru, teď z látky, čili mě to evokuje to, že by to mělo být stále dostupné. Já spíš jsem jako skeptik. $89. Což jako je to dostupný oproti dostupnější. Přesně tak a hlavně v tomto já jsem stejně skeptik, takže já nevěřím vůbec virtuální realitě. Ale jako já jsem taky čekal, že udělají nějakou bombu, co se týče třeba jako obsahu, jo? Že teda tady máme teda novej headset. Jo, ale já nevěřím, že lidi budou nosit na hlavě nějaký brýle. Já si myslím, že to bude, jak máš dneska laser gamey, tak ano, tam si nasadíš brýle a budeš tam se mydlit s kámošema. Pak si to koupí, ano, pár těch nadšených pařanů, kteří mají doma prostě herní mašiny za 50. Přesně tak, ale běžný člověk si tohle nikdy nekoupí.
Víš, tohle, kolikrát, no, kolik, no právě běžný člověk na běžného člověka jsou mířený tyhle ty levnější ale řešení. Tak školy, to školy, jasně, zeměpis, tak si ukážeš pyramidu, no. Projdeš sklem pyramidu, pyramidy super. Ale tady jako představa, ale... že večer si sedneš do toho gauče a místo televize si zapneš tady tohleto, jo. No tak to je úplná kravina. Víš, jasně, že pojedeš někam, ty jo. Bude se ti potit v oči všechno, nesmysl, nevěřím tomu. Ale já tomu teda... Nechtěl bych se ani takové budoucnosti dožít. Představ si, že přijdeš někomu na návštěvu a oni místo, aby teda seděli někde v gauču a koukali teda na to domácí kino, tak tam budou být prostě nějaký... V čem je to jiný? To úplný Matrix, to už. No tak... Nebo radši bych byl v Matrixu, než abych měl na sobě nějaký koberec. Ale já tomu teda taky jako moc nevěřím, takže já bych ti nejradši přitakával, ale na druhou stranu si to nějak aspoň trochu dokážu představit, že prostě to zařízení si jako v té domácnosti jako místo dokáže najít. Jako, okay, ale musí na to mít obsah. Ne, hlavně to musí mít tak 8K rozlišení. Fakt jako když ano, to budu mít tady na očích, tak tam nechci vidět pixely. No tak vzhledem k tomu, že se do toho budou strkat i telefony, no. Tak jako... A jaký telefon tam mám teda strčit, abych ten zážitek byl pixel. Lepší než na televizoru? Hezký, jemňoučký. I ten je málo. No tak pravda, no tak pořád je takový pokusný. A mě právě zklamalo, jsem to vlastně začal tu myšlenku, ještě nedokončil, že toho obsahu, co oni tam jako představili, tak vlastně nepředstavili nic nového. V podstatě hlavně zmiňovali, že na YouTube mají spoustu videí, teda 360-kový, kde se můžeš rozhlížet. Jako no. Tak já nevím, takový já jako... upřímně řečeno, já když jdu třeba na film, do nějakého multiplexu, že jo, taky by mě zajímalo, jestli lidi chodí na 3D. Já věřím, že když je to rodina s dětskama a jdou na nějaký film, tak jako zážitek, OK, jdou na 3D. Já když jdu dneska na film, tak rozhodně nejdu na 3D. Hledám ten film, který běží z 2D. Jako, já jdu jako na film tak dvakrát do desetiletí. Ano. Ne, tak jednou za 2 roky, tak možná jako do kina. Ale je fakt, že když už jako jdu, tak naopak jako vyhledám 3D. Ale to je možná a, tím, jo. Že nejsem ten pravidelný návštěvník jo. A říkám si, že když tam už, za tím zážitkem. Když jako, už jdu do toho kina, tak ať už se aspoň užiju ten 3D efekt, jako když už tam. Přijde, právě mě to přijde pak chození ne na kvalitu toho filmu, ale na kolotoč. Jako, hele, 3D, tyjo. Sice je to úplně pitomost, ale je tam 3D. Kvalitu filmu si vychutnám spíš doma, když si to pustím v klidu v telce. Že jo? Tak jo. Jako... No tak já 3D nesnáším, takže tím pádem nesnáším ani virtuální realitu. Mně no to jo, přijde no. Úplně prostě mimo. To se nám to zvrhlo teda no. Tady na tvoje potřeby a podobně. Východem, ty jsi si nějak kupoval nějakou klávesnici, když už jsme u tvojich potřeb a prý jsi s tím měl nějaký story zajímavý. Takže potřeboval jsi něco unikátního, nějak mě to tady... No, to jsme se jenom povídali před natáčením. My jsme tady někdy před půl rokem se bavili o tom, jak jsem modernizoval svůj notebook. A já no. Jsem tam tehdy psal, že samozřejmě jsem si koupil novou klávesnici, já jsem ale lhal. Já jsem ji měl jenom objednanou a teprve teď mi dorazila. A zjistil jsem, že klávesnice na můj notebook. No. Už se nedá vůbec nikde koupit na celém internetu, jenom anglická, takže jenom se vracím, pak když máte starý notebook a modernizujete ho a máte vyleštěné klávesy, tak si dobře zjistěte, jestli ta klávesnice se dá vůbec ještě koupit, poněvadž ono je to docela složité. Aha, a já jsem to právě špatně pochopil a myslím, že tady budeš mít teďka zaručený tip pro diváky na Bluetooth klávesnici, protože já vím, že jsi zháněl Bluetooth klávesnici a já si právě myslel, když jsi tady před natáčením řekl, že si máš novou klávesnici, že jsi koupil nějakou tu vysněnou no, Bluetooth klávesnici. Ano, to je druhá věc. Zjistil jsem, protože chci domů jako k počítači nebo respektive k velkému monitoru. Bluetooth klávesnici, poněvadž USB konektorů není nikdy dost a já tam už nechci strkat ty dongly. Mně to přijde jako bizarní, když tady máme letoucí Bluetooth, proč si kovat nějaké hnusné dongly, které žerou USBčka. Tak jsem řekl, koupím si Bluetooth klávesnici. Teda ale zase žere víc baterky. Ale to mě ale nevadí. Jako, hele, tak tam dám baterku jednou za měsíc, mě to nevadí, jestli tam dám jednou za měsíc, nebo mě úplně jedno, jestli myš vydrží 2 roky nebo měsíc. No tak prostě jednou za měsíc kupím baterky, to mě fakt netrápí. Kdyby to vydrželo den, to je horší. Nicméně jsem hledal Bluetooth klávesnici s nízkým zdvihem, poněvadž po letech asi stárnu nebo co, mě vždycky si mě vyvolal hluboký stůl a teď mě přestal vyvolat. Já mám víc překlepů na vysokých klávesách. A tak jsem řekl, koupím si Bluetooth klávesnici s nízkým zdvihem kláves a s numerickým blokem. Na českém internetu snad existují 3 kusy. Jo? No to vůbec neexistuje. No, ale všechny jsou hnusný. Tak kdyby někdo viděl nějakou hezkou designovou klávesničku s numerickým blokem a s Bluetooth, tak mě dejte do komentáře někde odkaz. Zjistil jsem, že jediná, která se mi líbí, je teď připravená klávesnice pro Surface, která ještě není představena od Microsoftu, ale to s numerickým blokem. Ale to je to zrovna taky taková novinka. Ano, to je, ta už se proflákla, že už jsou nějaký fotky. Ty fotky vypadaly skvěle. K tomu. Ano, celý kombo. A všechno to vypadá, že budou Surfacey all-in-one počítače, což jako by bylo takové zase zajímavé zpestření. Tak mě by stačila jenom ta klávesnička, ten set, klidně v angličtině, to nevadí.
Jo. Z Bluetooth, jo, žádný dongríček. Mně to prostě přijde, že Bluetooth na desktopech, na notebookích je jako, je tady letaletoucí, ale jako vůbec se nějak jako neprosazuje, jo? Prostě každá myš má prostě hnusný dongle a nějaký proprietární přenos. Já si myslím, že to kvůli možná i té spotřebě na druhou stranu. Dobře, spotřebu beru, ale jediný Bluetooth už zabezpečený. Jako, to už nebude zas tak hrozný, protože že jo, tady máme Bluetooth 4, jako tu nízkou energetickou a u tabletu a třeba u těch počítačů už mnohdy není mechanický spojení, třeba té klávesnice, všechno je to přes Bluetooth, protože to nežere už. Takže to není argument. A hlavně, když už seženeš nějakou Bluetooth klávesnici, zmíším problém samozřejmě není, ale u těch klávesnic, tak když je to Bluetooth klávesnice, tak 90% případů se jako předpokládá, že to je cestovní klávesnice, když má Bluetooth, a tudíž nějaká malá titěrná, spíš k nějakému iPadu. Tabletu. A mně to nedává smysl. Proč ale já si myslím, že to je jasný, protože v běžných počítačích jako Bluetooth není standardem, jako kdyby, jako že bys měl ve skříni jako Bluetooth, protože to tam třeba. Ale já tam nechci ty kabely. Já nejsem hráč, abych měl prostě, abych poznal, že odezva je o 3 milisekundy delší. Stejně bys měl tím pádem v USBčku Bluetoothovej dongle, tak si tam pořídíš ten přímo s tou klávesnicí a máš to na vlastním rádiu. Mně přijde jako proč dávat do hezkého. Protože k notebooku si klávesnici jako kupujou lidi, že jo, ale tu Bluetoothovou jako asi ne příliš často, protože když už máš klávesnici k notebooku, tak se překládá, že to je na nějaký stůl pracovní, kde to prostě píchneš do nějakého doku, tak tam si koupíš dráťák třeba. Ne? No, takže si koupím k notebooku extra dok, abych měl vůbec nějaké USBčko, protože na těch notebookích já mám na notebooku 3 USB, takže opravdu pro mě je to naprosto nedostatkové zboží, když tam dám klávesnici do jednoho doku na tebe. Do druhého se naučil. Myš, tak mi zbyde jenom poslední USBčko na Arduino, že jo, potřebuji na Arduino víc. No. Dobře. Chci kompletně přejít na Bluetooth. Výborně. No, tak to byl dnešní týden živě o Googlu a Kubových nákupech. Opět zase už jsme probrali tvůj počítač, telefon, klávesnice. Příště to bude automatická pračka třeba. Uvidíme, budeme se těšit zase za týden u týdne živě. Naschledanou.